Děti, podíváme se na stranu 21: Opakování násobení a dělení čísly 8-9, cvičení 1. Přečteme si zadání. Vypočítejte, zakrouškujte dělitele, které jsou větší než 8. To si ještě označím: dělitele větší než 8 a jdeme do opakování, do počítávání. Tohle už jsme několikrát dělali, takže to bude pro nás jednoduché. Násobení chybí první činitel. Jak si pomůžeme při dopočítávání prvního činitele? Ano, když součin vydělíme druhým činitelem. 63 děleno 9 rovná se 7. 7 krát 9 rovná se 63. Obdobně si pomůžeme i tady, když chybí druhý činitel. Tentokrát vidělíme co. Ano, výsledek součin tím prvním činitelem. 64 děleno 8 rovná se 8. 8 krát 8 rovná se 64. Tak to jsou sloupečky. Na násobení teď na dělení. Tady nám chybí co? Dělenec. Když nám chybí dělenec, tak dělení násobení pomůže. Jak? Ano, tím, že podíl, čili ten výsledek, vynásobíme dělitelem. 9 krát 9 rovná se 81. 81 děleno 9 rovná se 9. No a u posledního sloupečku, tady, když chybí dělitel, tak si musí dělení pomoci samo. Čili dělenec vydělíme podílem. 56 děleno 7 rovná se 8. 56 děleno 8 rovná se 7. Výborně, ukázky jednotlivých sloupečků máme za sebou. A nyní to kroužkování dělitele. Dělitel to je druhé číslo udělení. No a není tady jestli v rámečku nebo v nerámečku, takže všechny, všechny dělitele větší než 8, takže ze sloupečku C tady vidím 2 větší než 8. No a D jsme vypočítali jeden příklad a ten není. Tady dělitel větší než 8, takže tady nic. Vždy se na konci podíváme na celkové řešení. Ano, je to tak. Výborně, ale něco tady na zakruškování v tomhle sloupečku bude. K tomu se určitě dopočítáte, takže vám přeji hodně štěstí.